jmenuji se Lucie Drlíková a jsem fotografka. Zabývám se inscenovanou kreativní fotografií pod vodou. Přestože jsem nejradši pod vodou, tak většinu mého času trávím za počítačem, což je minimálně zhruba 40 hodin týdně. To znamená, že je pro mě klíčový monitor, na kterém pracuji. A když mi začátkem léta nabídlo BenQ, zda bych nechtěla testovat jejich nejnovější model, jejich vlajkovou loď, model SV321, který má 32 palců obrazovku, což je zhruba asi 81 cm, jsem to přivítala s velkým nadšením, s tím, že teda budu měsíc testovat. A nakonec, když dělám tu recenzi, tak mám za sebou 3 měsíce práce na tom monitoru a už mi to tak přišlo, takže vlastně už je to úplně součást a mám to dennodenně a denní chleba a už je to něco, co mám pocit, že mám od nepaměti. Já úplně nejsem technický člověk, já vás spíš budu seznamovat s tím, jak mě se na monitoru pracuje, co mě to přináší, jaké to má pro mě výhody, jaké já osobně s ním mám zkušenosti. Já momentálně, jak jsem říkala, pracuji teda na tomto monitoru SV321C, který má úhel příčku 32 palců a má rozlišení 4K. Nabízí více než 1 miliardu barev, přirozené stínování a plynulou gradaci barev. Co se týče monitoru, je matný a vlastně omezuje veškeré ty odrazy světla, ale z obrazovky. Tyhle ty monitory mají technologii Paper Color Sync, což ona dokáže vlastně nasimulovat vám na obrazovce, jak bude vypadat výsledný tisk. Tím, že chodím opravdu do velkých detailů a ta voda vyžaduje velmi silnou editaci. Málo by se vám stane, že máte vodu křišťálově čistou, to znamená, vám tam pohybují se různé mikročástice, které potřebujete dát pryč. Ono, jakmile tu fotku máte třeba malinkatou na A4, tak to nevadí, ale já třeba tisknu na výstavy nebo pro klienty obrazy, které mají velikost 2metrových fotografií, to znamená, to tam jde vidět. Pokud děláte prostředí, kde třeba máte okna nebo různé osvětlení, potom je dobré používat tady tuhletu stínící clonu. Stínítka vlastně zevnitř mají černé sametové pokrytí, to znamená, aby vám to pohlcovalo i samotné odlesky a barvy. Součástí balení je také takzvaný hotkey puck, já tomu říkám, že to vypadá jako hokejový puck, a je to ovladač, který vám pomůže se snadně dostat k preferovaným režimům, barvám a funkcím. Můžete si tam samozřejmě, máte tady i jednu možnost, kde si nastavíte svoji vlastní funkci. Co se týče prachu na monitoru, nedotýkáme se prsty ani nečistíme žádným jiným hadříkem. Součástí balení je takové čistítko, je to váleček, je to bezpečné, on nabírá vlastně veškeré znečištění, které na obrazovce máte a podle potřeby si takhle obrazovku vyčistíte od všech možných nečistot. Takhle vypadá čištění obrazovky. Je to v ochranném krytu. Váleček teď půjdu, váleček umiju, nechám ho uschnout a pak ho uložím následně do tady toho ochranného krytu a připraveno k dalšímu čištění. Další výhodou, co je, tak monitor přišel již skalibrovaný přímo z fabriky, to znamená, můžete ho zapojit a můžete rovnou pracovat a nemusíte hned provádět kalibraci. A co se týče samotného monitoru, samozřejmě si ho můžete nastavit podle toho, jakým způsobem jste, jak jste vysocí, to znamená, jde nahoru, dolů velmi jednoduše, jde hezky otáčet. Pokud se rozhodnete, že chcete pracovat ve vertikální poloze, tak se dá monitor samozřejmě přetočit. Padá to následovně. Teď já ho nemám na to připravený, to znamená, musíte samozřejmě předělat celou clonu, musíte si to přehodit ve svém počítači, tak aby se automaticky přehodila i vertikální poloha, ale je to otázka minutky to celé přenastavit. Já to třeba
momentálně nepoužívám, ale pokud bych věděla, že budu editovat něco, co je opravdu na výšku a budu u toho trávit velmi dlouhou dobu, tak si to předělám z toho pohledu, abych nemusela neustále přibližovat, oddalovat a měla ten obraz celý před sebou. Pokud ale používáte často na horizontální polohu, tak samozřejmě se to asi víc vyplatí to mít v téhleté poloze. Monitor má také z zadní strany vstup na SD kartu. Já třeba osobně ji sama nevyužívám, protože fotoaparát, na kterém fotím, používá jiné karty. To znamená, tohle to je třeba věc, kterou možná by BenQ mohl zvážit do budoucna, ale mě osobně to nevadí, já mám připojenou čtečku karet, ale ten, kdo má SD kartu, to možná uvítá, že vlastně nemusí připojovat a nemusí mít na stole další kus drátu a nějakého zařízení, kterým tam zavazí, takže si tam může rovnou tu SD kartu do toho slotu vlastně dávat. Já používám monitory BenQ hlavně proto, aby ta fotografie, kterou já vytvořím, vypadala skvěle na co největším možném množství jiných počítačů a hlavně měla pro mě finální výstup, který já mám pod kontrolou. To znamená pod kontrolou nejen já, ale i ten klient, který vlastně z těch fotografií potom to tiskne. Tento monitor není cenově úplně nejlevnější, ale myslím si, že pro lidi jako já, kteří tráví vlastně nejvíc času za počítačem, tak je to něco, co se opravdu vyplatí investovat. Takže pro mě ta kvalita toho monitoru je stěžejní a je pro mě i stěžejní ta velikost. A jedna z věcí, co třeba úplně není technická, ale pro mě je vlastně jedna z nejvíc podstatných věcí, mě z toho monitoru nebolí oči. Protože já, když sedíte nad nějakou obrazovkou třeba 10-12, já někdy edituju třeba 12 hodin v kuse. Já vlastně, pokud bych dělala na něčem, co vlastně vyzařuje a má to podsvícené, tak vás toho strašně bolí oči. Tím, že vlastně tady tohle to z nějakého důvodu pohlcuje lesky, monitor je matný, já po 12 hodinách vlastně nemám bolavé oči a můžu normálně dál fungovat, což je pro mě jako jedna z nejpodstatnějších věcí, když opravdu strávíte takové množství času při editaci.